Tak, tady pokojíček, před náma jsou žebřiny. Naše malůvky srny. Břízy už jsou trošku volízaný od dětí, protože ty samozřejmě si chcou pochutnat na barvě a na zdi, nebo já nevím. Tady mají postel, za kterou jsou hory a všude poťapaný od psa. A tady urvali gárny, když se věšeli na záclonách.